Kámo. Týpek prostě říkal, jak otáčím batohem, tak 4krát. Týpek prostě. Vítej v našem kribu v Dánsku. Je taky mega zima. Teď bude 1000 lajků na tomto videu. Si kopím malej rybu a pustím. Let a nigga get inside. Gotta wear a seatbelt when you ride. I'm keeping my Jimmy on tight. I can count that shit with no eye. You kill my partner, we ride. Little nigga, we ain't let shit slide. Y'all niggas ain't let shit die. Yeah. Vítejte u nového vlogu. Dneska budeme natáčet trip do Kodaně, do Dánska. A tak jsme někde v Karlíně, je to tady mega hezký. A můžete se těšit na dnešní video. Tohle je Tuto, můj kámoš. A... What up? Hello. Dneska začíná prdel. Tak co, ready na vlog? Hej kámo, já celou dobu na tebe čumím, co tam děláš. Kámo, jsem nevěděl, že tam máš Ty tam prostě stojíš 5 minut. A já, už je otevřeno, víš co? No já jsem tě volal, že jo? Čus. Čau. Jdem případ tamhle. Jaký to je být zpátky? Jo, skvělý pocit. Už jsem tady týden. Ty jsi ještě neviděl vlastně ještě FXko, viď? Neviděl, kámo. Koukej, počkej. Oh, nice. Ale kámo, Zatím nemáš objektiv, jo teda? nemám objektiv ještě, ale ukážu ti to. Já jsem přemýšlel, že to zkusíme, ale nevím, jestli to. Bude víc vlogů, no, konečně. Vypadá pěkně jako no. A je taky menší. menší, no. Oproti FXku. Kámo. To jsou Češi na tripu, ty vole. Nesem z věci. Protože, kámo, sorry, ale jako, jak se chceš čistit zuby? Co? Jak se chceš jako čistit zuby? Tak máš normálně kartáček se No jako... No my pro jistotu jsme nevzali minulý zubní pastu, že jo? Jsme letěli. Dal jsem. Já taky. Tak si ji nechám doma. 2 roky. Watch me pop my collar, them girl holla, them man hit me for the sauce on top. I got what they need, doors open, now I navigate through like cause I can. Takže takhle jednoho dne poletíme společně do Ameriky, to bylo mega dobrý. Musíme manifestovat. To můžeš naletět do Lisabonu na ten půlmaraton. Vyletíte na půlmaraton? V Čínu. Fakt? Jsem ani nevěděl to. No, to je novinka, ale můžeš jít s náma. Si to zaběhnout. V říjnu, to bych dal no. So I pop my collar, pop out the collar, then run this dance. I'm on that everyday good tip dog, not into celebrating but go on. Mega fail. Já jsem vyhrál v tom bylo takovou blbost na to, že na pití. Jako na maturáku nějaký. No, a ono to vypadá ve skenu hrozně zvláštně. Že je to shooter, že jo, a to, když necháš na základ, tak to, že jo. To je Ečko, vole. No, vypadá to divně, protože čum, že jo, vypadá to takhle, že jo. Černý uhlí, kámo. No, takže si myslím, že to je něco sas. Ajajaj. Co se děje tuto? Ale prostě mám moc věcí s sebou. A to říkal, že si vezmeme minimum. A hlavně vole dement. Týpek prostě říkal, jak otáčím batohem, tak 4krát. Rainer. So I pop my collar, pop out the collar, then run this dance. I'm on that everyday good tip dog, not into celebrating but go on. Bang off my chest cause I'm feeling good. Mr. Mate beats and the flow so hood. Ask a bang. Zdravíčko. Zdravíčko. Tak co, jak se spalo? Jo, spal jsem mega. Kámo, to je člověk, počkej. Já jsem se otočil na něj, že hej, říkám si, podívám se, jestli spí, ne? Otočím se a týpek prostě. Kámo, týpek s tím dobře přísknul, jak jsem představil. Jo, tím jsem se zbudil. Kámo, to bylo... Já jsem si myslel, že jsme v prdeli. Ale jsme tady, to je hlavní, žijeme a jdeme. Na obědko, kámo. Fuck nigga came in this house. I ain't panic, no, I ain't hide. I ain't know the bitch was your bride. He tried to argue with me, then he got fired. I ain't wanna cap or lie. And me and her don't got ties. No, je tady trošku zima proti Česku, ale mají to všechno hezky vychytaný. 15 minut k ubytku, všechno skvělý tam je. Bro, nigga never pay 500 for some cod. Bitch, got my speakers up too loud, yeah. 2-door coupe on my ride. Got your bitch riding shotgun, give me head nods. Yeah. I'm in the stew all day, yeah. I can go verse for verse. Co je? A zpátky. Zpátky. 4 zastávky, ale. No na ten Oreštát, jak jsme vystoupili, tak tam musíme jet. Kámo. Sorry. Vítej v našem kribu v Dánsku. Tohle je naše Airbnb na víkend. Tady se můžeš podívat na ložnici. Máme krásný výhled.
nechali nám tady nějaký snacky. Pojďte se podívat dál. Co v pohodě. Pračka tady je, sušička tady je. Se cítím jak nějaký realiťák, kam. Ale nejvíc se mi líbí asi na téhle místnosti ta kuchyň. To bude dneska videové pokračování. Děláme dneska cooking show. Tady mám nechali snacky. To je mega hezký. Tady prostě můžeš felit, víš co, balkon. 2 balkony máme prostě. Jeden se může opalovat a 2 tady může nevím co. Oni si féro. Kámo, to tam může. Slyšíme album Unmusic. Jako za mě hodně dobrý album. Já ti ukážu, nebo já vám ukážu, jaký písničky jsem si uložil. Mám tam Good Credit s Kendrickem, pak Trim s Futurem, Twin Trim, to je ta songa, kde myslím zpívá jenom Uzi. Ale mě baví mě to. Že to zní jako ten starý, že jo, z roku 2017. Jo. Oni podle mě to bude nahraný, jakože to už je podle mě dost jako starý. Jako z jeho části. Škoda, jako za mě škoda je to, že to fakt trvá třeba 1,5 minuty. Jo. No, jasně. Že jako Imagine, kdyby jako tam byl ten starý Playboy jako z té doby, což by bylo mega skvělý. Pak ještě Rather Lie, Backdoor, This One Got It, Toxic od Skepty se mi hodně líbí. Se Skeptou teda. Hodně nice. A potom klasiky, ne? Potom to Evil Jordan, Hoodbuyer. No a myslíte si, že to Evil Jordan byla ta první verze lepší než ta druhá? 100%. Mně se líbí ta druhá víc asi. Mě to stará, no, co to líkoval a všude bylo. No jasně. Tu druhou použil na tom Rolling Cloudu v Americe, no? Tak co máš dobrýho? Mám, nevím, nějaký box, hranolky, 2x chicken wings a burger. Co pálivýho. Dneska prostě taková večer. Já mám radši KFCčko než Mekáč třeba. Což to má většina lidí naopak. Ne, já mám taky radši KFCčko, bych řekl. Ve Švýcarsku, jakože v Curychu, máme KFCčko jenom na letišti. Jedno. A žádný jinde není. Tak Luka, objednávku za 150. Chicken wings? To je nějaký scam, ne? No ale jsem s tebou. Hej, týpek má 2x drahší než my, ale vypadá to jako docela podobně, co máme my. Ty máš navíc kolesla? Ne, to jsem mohl vybrat. Já se divím, že nemáš chicken wings. Ale jako burger máš asi víc vytuněný. To bude asi lepší, no. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. No, jsme na nákupech. Pojďme si nějaký snacky tady. Kilo jahod. Nějaký vanilkový rolky. Musíme uznat, že jako je to obrovský. A je to krásně poskládané. Jako je to fakt jako vidět rozdíl proti Česku, no, že jako obchody jako poskládaný krásně. Se cítím tak ve Walmartu v Americe. Tak jakože chilluješ prostě. Chilluju si. Tak, dobré ráno, dneska je sobota, momentálně nějak 7:30 a rozhodli jsme se s Fabikem, že si půjdeme proběhnout tady, jak máme vedle hnedka hezký park a potom budíme tuta, půjdeme na brunch a projdeme si město, ukážeme vám nějaký shopy v Kodani a večer si uděláme takovou vařící nebo cooking show a dneska to bude dobrý den. Ukáž svůj fit check. Fit check na běhání. Takže dneska jsem Jordan. Ty jsi připravený na veškerý podmínky. Mad as savage, me back and I'm backing it happening, ready to blow. I remember doing deeds with Deji from the street, they left me on my own. Mom kept asking me about how I got the P, I told her leave it, mum and grow. Then they're ringing off my phone, then they're ringing off my phone. To počasí vypadá, že je mega pěkně, ale je taky mega zima. Tady běžíme a bojíme se výdle. Jsem pochopil, jaký styl jako Copenhagen brunch je, že máš třeba 8 jako různých věcí na jednom plejku. Nevím, například líbance, pak tomu chleba s másem, vajíčkem, pak třeba nějaký chia pudding a takhle, víš co.
Tak to dneska vyzkoušíme, že je to hodně slavný. A mám docela hlad. Nice. Ranní běh. Jak se cítíš? To je tak docela jako... V klidu, ne? Na den, no. A to, že jsme měli takovýhle outfity, tak si myslím, že dobrý. Stávej! Stávej, vole, už je pozdě, kámo. Jsem rád, že jsme si to odběhnuli. Sice 5 kiláčků, ale Fabik má za chvíli maraton. Takže ho můžete začít sledovat na Instagramu, ať vidíte jeho cestu. A my budeme běžet tu ten půlmaraton, ale on to zatím moc nebere vážně, no. Já to beru vážně. Včera to bylo takový náročný s tím, jak jsme to cestovali. Prostě sem a tam do letiště, do centra, potom MRčkem. A těším se. Těšíš se na dnešek, jo? Hrozně, protože konečně vidíme krásu toho Kodaně. Vítejte u nového videa, dneska vám ukáže Fabik, jak věsit prádlo. Ale těším se každopádně už na brunch. Já zrovna, kámo, ještě mám rád kávu, tak doufám, kámo, že pak najdem nějaký dobrý prostě coffee place. Yes. Třeba můžeme zase checknout Coffee Trip. Můžeme. Aplikace Coffee Trip doporučuji pro všechny, co cestují. No, protože jasně. prostě kdykoliv jste někde v Evropě a chcete prostě dobrou kávu, tak jako se najděte na aplikaci, co je blízko vás. A ty jsi někdy makal v kavárně, nebo ne? Ty vole, ne, nemakal. Vždycky byl jenom consumer, ale jenom jako doma si dělám pro sebe jako kafe. Ale máte kávovar doma, viď? Jo, to máme. Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been testing so much, all these wrestlers nice, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in a Benzo. You gotta separate yourself just to elevate. I keep some drink in my cup to see through the hate. Je to skvělý, taková menší kavárna. A podle mě to mají asi nějaký 3 kámošky dohromady. A je taky menší, jsou tam 3 stoly asi, ale mega dobrý všechno. Takže doporučujeme, když tak kdybyste byli v Kodani, tak kavárna Dallas. I know I made mistakes, but my mama proud. Fans scream my lyrics out in the background. They ain't know me then, but I'm hot now. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life. Life down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life. Jsme u Woodwood obchodu, jsou tady nějaký 50% slevy, tak uvidíme, jestli tam něco najdeme. A je to vlastně obchod, kde jsou různé značky, jako Birkenstock, Hoka, Carhartt, Timberlandy a takovýhle. Tak uvidíme, snad tam něco natočíme a něco nakoupíme. Jsme u Naked Copenhagen a zase takový shop, kde kde jsou různé značky a vidíme, no prostě klasicky, co tam najdeme. Ale ve Woodwood nic moc nebylo, no. No tam byly spíš takový dámský top pieces, no, že tam jako bylo převážně jako dámské oblečení, ale boty převážně pro pro pány, takže jako škoda, no, ale to bylo to fakt krásné. Ale tohle o dost větší. Ale... Kámo, to je oranžový. Ty vole, zabiják. Hej, a tobě to sluší, ty máš dobrý ten styl. Máš to. Ale tady mám nějakou Skoro náhodou jsme našli tady poblíž obchod s brejlema. Skoro náhodou, ty fakt řekl, ale celou dobu. Zkráceně na TikToku. Hej ty vole, už jsme skoro u těch brejlí, celý den, kámo, mluví o těch brejlích. Jako 10krát třeba. Ale skoro náhodou, no, povídej, jo. Prostě na internetu obchod s brejlema, kde jako to mají za mě jako poměrně výkon, co fakt jako dobrý. A vybral jsem si na tohle ty, což za mě jako vypadají jako kvalitně a zároveň jako nejsou jako aj tak drahý. To je tak 200, takže jako... 200 do KK, to je nějakých 700 asi? No, což jako za mě jako
za takové brejle si myslím jako docela dobrý. Je 2:30 a máme kolik? 13 kiláků nachozených. To je docela pěkný, crazy. to je pěkný. Jestli dneska dáme 25, tak to bude podle mě jako hodně hustý. No až večer dáme jako kalbu. Má brýle, tak už chce jít zamachrovat na holku. Kámo, dneska spíš Majku se mnou na gauči, tuto tam bude mít nějakou návštěvu. No, takže první pik, koupil jsem takový krůnek, Cavs, prostě Uniqlo, který stál se 400. Já už jsem ho viděl ve Vietnamu předtím, ale nekoupil jsem ho. A tady ho měl ještě levnější, takže jsem si prostě řekl, proč ne. Let's go. No, takže já mám bumbo. Asi nějaký zavykám ještě. No čau. Káč. Tak máme orange marakuja a tuto má watermelon. Já mám melon, no. Já taky orange. Tak budu stavit na kraji, ty vole. Já jsem kam debil. Tak to je srdčka. Tak nic. Kámo, ty bys neměl gamblet, vole. Tady u Carharttu a u Lagoon Archiv. Podíváme se, co tam mají, protože dneska to bylo zatím docela slabý. A už jsme najedený a pojďte se podívat s náma, co tam najdeme. Už máme 17 km asi nachozených. Co já? Takže tak? Let a nigga get inside. Gotta wear a seatbelt when you ride. I'm keeping my Jimmy on tight. I can count that shit when no. Já zkusím jako. Ty nezvykám, cítíš se úplně dobré, Zlatem, no. Teďka to máš jako hodně kodějáky. Then I put up the V-Live. And we had them sticks outside. Drinking on lean on tide. Y'all niggas can't join my live. I ain't giving no high five. Y'all niggas fuck around and be wild. Yeah. Drop head phantom on me. Whole lot of hundreds on me. Whole lot of rubber bands, nigga fuck a rubber band, nigga whole book bad me. 10 M's, yes sir, ski. Whole lot of hoes, they ski. Cocaine white like tea. Vítejte u cooking show Michala a Tuta. Dneska si uděláme chicken alfredo. No, já jsem to nikdy nedělal, ale Tuto ten bude vědět, já budu takový pomocník. Uvidíme, jak se to povede. Sůl, smetana, ale nepotřebujeme, sýr, mozzarella, špagety, kuřecí prsní, tyhle 650 gramů, to sníme. Potřebovali jsme 1 cibuli, ale neprodávali 1 cibuli tady v Dánsku, takže jsme museli koupit celý balík. Potřebovali jsme 1 česnek, taky neprodávali, takže jsme museli koupit celý, nějaký koření. Máme tady dalšího pomocníka. Já když jsem chodil ještě na střední a jakoby vařil jsem si do školy a dělal jsem si třeba kořecí, tak jsem si to nikdy nakořil. Kámo, jedl jsem jenom kořecí s rejží a nějakou zeleninu na to, ale bez žádného koření. No jako no, nepřišlo mi to moc dobrý, ale přišlo mi to jako, že prostě protein, víš co, takže. Jsem to chtěl říct. Chtěl jsem říct to, že vlastně proč nebyly videa nebo tak. Že vlastně nebyly videa kvůli tomu, že jsem byl asi 2 až 3 měsíce ve Švajcu a vůbec jsem na to neměl čas, ani Fabik na to neměl čas. Ale teď jsem si pořídil kameru, takže věřím tomu, že se s tím trošku naučím a budu natáčet i já. Snad bude více kontentu a pokud se vám to líbí, tak subscribe. Dejte mi subscribe, pokud se vám líbí videa a pokud chcete, abych v tom pokračoval. Já jsem říct, že na léto bude docela hodně plánů, takže se můžete těšit na videa. Máme tam v plánu Thajsko a Vietnam a možná nějaký festiák, ale ještě to není jistý, protože Rolling Cloud to zrušil, takže my ještě nevíme, jestli někam pojedeme nebo ne. A přemýšlíme s klukama o Beach Please, ale ta cesta do Rumunska je taková trošku náročná. No. Jakože letenky jsou docela drahý a
i ubytko je docela drahý. No. Jediný, co je jako dobrý, je ten line-up na Beach Please. Proneseme teďka modlitbu. Got it. Got it. Nebo boloňský pořádek. Máme check-out, už tu máme všechno hotový a teď vyrazíme do města a za pár hodin musíme jít na letiště a ve 4 nějak letíme. Je krásný počasí opět. Tak no, musíme se rozloučit s tímto krásným bytem. To se prostě vyhazují odpadky v Dánsku, jo. Přemýšleli jsme původně, že bychom jeli do Švédska, to bychom museli stávat trošku dřív, ale zjistili jsme, že ve Švédsku nic moc není a zároveň jako... No to tak bylo na pravou míru, jako ve Švédsku je toho hodně, ale v tom Malmu zrovna. V tom Malmu, tam to moc není, přesně tak. 40 minut se tam jede, takže to je jako mega rychlý, ale prostě abychom tam jeli a jenom si odškrtli to, že jsme byli ve Švédsku, tak to je takový... Třeba na to bude někdo koukat, kdo v Malmu byl a bude nám dávat za nepravdu, že tam je to třeba hodně. Ale... Kdyby to bylo blíž do Stockholmu, tak bychom klidně jeli. Pánové, co je na plánu? Tady je první stanice Ilum. Je to velký obchodák, něco jako Selfridges v Londýně. Ale podle mě se tam moc asi úplně nekoupíme, ale půjdeme se tam prohlídnout. Protože tam jsou taky drahé značky jako Louis V, Rolex a takovéhle věci. Bude 1000 lajků na tomto videu, tak si koupím malej rybova kupčík. Ty vole, 1000 lajků, to je docela dost. Takže všichni sdílet, aby si tady ten člověk koupil rybova. Aby utratil prachy. Pokud se tam byl Mike Broke, tak Kvůli kontentu. Ty vole, bandita. Kámo na poděl takzvaně. Jsi hodně kámo na poděl. Prostě na fignerku tohle, víš co. Našel jsem tady off-white kousek a normální cena je 3350, ale jelikož je to 50% sleva, tak to kolik? 1250. No, dánských, takže přepočet. To je 5 na tohle se triko. Pěkný, tyjo. A size? Size to nepsali, to je nejpíšu. Hezký kousek ale, tyjo. 50% A kolik je cena? Tohle je 700, jako se slevou, takže nějakých 2,5. To není bad. To je úplně nový triko. Záda jsou brutální. Kámo, jako máš to úplně dobrý. Víš, 50% prostě na Stone Island jsem nikdy neviděl. To tyhle, jako 50%. To říkám. Ty kráso, ale to je dobrý. Hodně dobrý, kámo. Sluší ti. Bez prdele. Děkuji. Já jsem se optával, říkal, že všechno, co je tady na tom, tak A to máš to za size? to je Elko, a přijeli taky, že tady máme to krátký rukavy. To je takový M-ko. Já jsem si dal ice coffee s nějakým syrupem vanilkovým. A já jsem si dal espresso tonic. Já jsem si dal klasický cappuccino. Tak co, uděláme nějaký tady kauf, tržbu? No vy asi jo, kluci. No ty ne? Já asi ne, kam. Zatím jako nic asi. Mike je takový, že chce najít fakt hezký kous jako za dobrý styl, no. Což tady dejme tomu, že styl jako jsou teda, no. Já se ani moc oblečení jako nekupuju, ale prostě když najdu něco za dobrou cenu a fakt se mi to hodně líbí, tak teprve pak jo.
Takže máme tady Kauf. Kdo ukáže první? Tak pojď toto. Jako škoda, že to tak hezky zabalený, ale... Ale koupil jsem si Stone Island Mikinu, protože to bylo za dobrou cenu. Z kolika? Z 2006 těch je dánských korun, což nějakých 8 000. Jsme to koupili, kolem 9 000 jsme to koupili za 4. Dostal jsem k tomu i takový suvenýr. Jako je to za 4 dánské koruny, ale je to Stone Island, to ramínko, no. A teď? Já mám taky Stone Island Mikinu a teďka nemůžu najít ten tag, kde on je tady. Ale má vlastně zip hoodie olivovou. Já jsem chtěl nějakou zip, no. Tyko. A taky to je král. 8 na 4. Jako salámová, tohle je nějaký speciální a tohle je... To jste měl klasik? Nebo co to bylo? Norma. Norma. A vypadá to krásně, jsme tady v parku a dáme si takový oběd a za chvíli pojedeme na letiště. To je dobrý, takže tak 8,5, to je fakt dobrý. Hodně dobrý. 9,5, 10 asi. OK. Končí trip a dneska to byl takový chillový den a teď pěkný spánek, no. René úplně na hovno momentálně. Prostě oni už to ani nekontrolují, oni vidí nějaký velký batoh a chtějí, abys to strčil do takového toho důlku. A když to tam prostě nenarveš, tak platíš. Prostě na hovno, no. My jsme naštěstí všichni teda prošli, ale... No, prošli jsme všichni. Ale já jsem se snažil jako jít co nejrychleji, aby se mě ani nevšiml. Tuto má ještě tašku navíc a on ji schoval do bundy. Let byl skvělej, stihnul jsem střihnout jeden TikTok a pak jsem šel spát a už jsme tady. Tuto nespal, tuto celou dobu koukal na film. Ty jsi spal? Tak půlku, no. Půlku. A jsme konečně v Praze a jedeme na byt, chvíli ještě pofilit a v 9 pak jedu do Švýcarska zpátky do práce. Teď by tady měl být Míša, tak uvidíme. Mad as savage, me back and I'm back in it happening, ready to blow. I remember doing deeds with Deji from the street, they left me on my own. Mom kept asking me about how I got the P, I told her leave it mum and grow. Then they're ringing off my phone,